Need a drop. Get out of my way. Time to jump. I'm pissed. Počkám, až si počkám. Many enemies, eh? A ta Reina tam dělá jako co? To se neslyší tu nebo? Tak taky běžela hezky, no. I got the spike. Seconds left. Spike planted. Oh, no, let's go. Kolik měla? 120, 80, 40.